Jedna, jedna, dvě. Belanka jde, zpívej. Zpívej. A 8, 9. A už jdu do školy. A já se mám ráda. Dědečko mám ráda. A i babičku mám ráda. A i maminku mám rád. A všechny mám rád. Ráda tancuju a zpívám. Napište mi a posílíte mi fotky. Mám ráda fotky. Tak si mě, ne, teď ne, tak ahoj, řekni. Mám vás ráda.